Takže jmenuji se Jakub Klovánek, pracuji ve firmě Bidding Fox, jak už tady padlo. Děláme nástroj na automatický bidding, je to hrozná zábava. A... Tak, co to je Docker? Jinak na slidech budou sami GIFy, tak se na to připravte. Docker je něco jako virtualizace, ale jakoby velice štíhá. Když si vezmu například VirtualBox, tak tam vlastně běží celý systém. Potom existují virtualizace typu OpenVZ, kde vlastně je kernel sdílený s hostem, ale pořád jakoby v té virtuálce je celý ten systém. A potom je Docker, kdy to je vlastně obyčejný kontejner, ve kterým může být zabalená vlastně jenom jedna jediná samotná binárka. Ty kontejnery se spouští v prakticky okamžitě a většinou se počítá s tím, že jich na tom serveru poběží stovky naraz. Nejdřív si uvlastníme pojmy v Dockeru, co je to image a co je to kontejner. Image je vlastně v podstatě to nějaký archiv, ve kterém jsou obsaženy všechny soubory a konfigurace. A kontejner je vlastně běžící instance toho image. Jak to funguje? Docker používá ne úplně žádný převratný jakoby řešení, využívá už existující nástroje v Linuxu, jako jsou například cgroups na omezování vlastně těch procesů a klasický mount, který vlastně slouží na připojení dat dovnitř do toho kontejneru a různý IP tables. Je to vlastně kombinace existujících nástrojů a nějaký API nad tím. Všechno vlastně, co v tom kontejneru spustíte, každý ten kontejner má nějaký hlavní proces, který ten Docker kontroluje. Zjišťuje, jestli běží a ten proces má vevnitř toho kontejneru vždycky ID1. Co si potom ukážeme, budou nějaký příklady. Budou teď příklady. Tak. Tak. Teď si můžeme pustit jeden Linux. Tak. A tady vidíme, že nám tam běží jeden proces, což je ten shell, který jsem vlastně pustil a má PID1. A můžu v tom pouštět jakoby další procesy. A vidím, že tam prostě přibývají ty PIDčka. Když bych se podíval do mýho systému, tak tady ten příkaz vlastně taky vidím, ale on má jakoby jiný IDčko. Je to vidět na tom projektoru? Jo. Takže jakoby spustit to vlastně nějaký sandbox a ty příkazy, co pustím vevnitř toho kontejneru, tak nemůžou přistupovat k těm, co běží mimo. Mám tady ještě ukázku, jak se dá Docker použít, když vlastně máte nějaký server, ke kterému nemáte plný přístup a potřebujete si tam třeba přečíst některé soubory, na které jako ten uživatel běžně nemá práva. Pokud máte, můžete spouštět Docker, tak si tam vlastně takhle můžu mountnout ten adresář, který běžně nevidím a můžu si zobrazit jeho obsah. Takže dá se s tím taky trošku hackovat. My máme například manage servery, takže když se potřebuji podívat na nějaký logy, který prostě nemám přístupný, tak se to dá i takhle. Ty kontejnery se vlastně dají zbuildovat z nějakého souboru Dockerfile, který obsahuje vlastně postup, jakým ten kontejner vytvořit. To
To je hlavní výhoda Dockeru, že v podstatě veškeré věci jsou v něm replikovatelné jednoduše a se to pouště znovu a znovu. Tak, znovu se podíváme. Jo, mám tady nějaký Dockerfile, který řádek from vlastně znamená, že se použije jiný už připravený kontejner. Může se tam nastavit nějaký proměnný, pustit nějaký příkazy. A teď si tam popřidávám soubory, které tam potřebuju. V tomhle případě to bude vlastně kontejner, ve kterém poběží cron. Ten cron bude spouštět tady ten script sh. A výstup bude vypisovat na standardní výstup. Je tady nachystaný i jakoby nadefinovaný port, který ten kontejner zveřejňuje. A v tomhle případě je úplně na nic, protože ten skript jako nic nepublikuje. Workdir vlastně znamená adresář, ve kterým budete, když do toho kontejneru se podíváte. A cmd je to nejdůležitější ze všeho. To je právě ten příkaz, co se spustí při spuštění kontejneru. V Dockeru existuje jednak command a jednak entry point. Entry point je, ten se jakoby pustí vždycky a ten command se dá jakoby argumenty toho entry pointu. No, tedy v tomhle případě je tam nějaký defaultní entry point, což je ten sh v případě Alpine Linuxu a tomu se předá prostě tady ten cron d. Takže si to zbuilduju. To téčko to je jakoby nějaký tag, abych si je mohl jednodušeji spouštět. No, proběhne to rychle, protože už jsem to vlastně měl jednou spuštěný a ten Linux ty jednotlivé řádky v tom Dockerfilu, tak on si je vlastně umí cacheovat, zjišťuje, jestli se tam změnil třeba obsah tohohle souboru. Když se změní, tak spustí jenom ty řádky následující. No, takže ty buildy pak probíhají velice rychle. Je důležitý pořadí právě těch řádků v tom Dockerfilu. No, takže nejlepší je zdroj, jak je vlastně aplikace přidávat úplně až na konec. Tím pádem se všechny řádky nad tím budou brát vždycky z cache při buildu. A teď se mě pustil ten kontejner, v tom běží ten cron a až bude nějaká tady minuta uplyne celá, tak se tam vypíše, nevím, done, myslím. A to asi čekat nebudeme. Tak všechny ty kontejnery, teda ty image, tak se vlastně dají pushnout do nějakých Docker registrů. Buď jsou veřejný, což je Docker Hub, anebo si můžete spustit velice jednoduše privátní registry. Je to víceméně nastavení jednoho souboru, spustit a běží to. A tímhle způsobem to určitě nechcete pouštět na produkci. To je hrozný osér, je to nereplikovatelný. A proto existuje Docker Compose. Docker Compose je vlastně další soubor v YAMLu, ve kterém je nedefinovaný, jakým způsobem se ty kontejnery mají spouštět. No, takže tady jsem například spustil Docker run a tady nějaké parametry by byly a vlastně ty parametry se potom nadefinují do toho YAMLu. Vypadá to například nějak takhle. No, tady prostě nadefinovaná nějaká verze toho Docker Compose, toho souboru. A v tom jsou jednotlivé služby. Tady je služba, která se jmenuje main, používá image PHP 7.2. A je tam mountnutá aktuální složka, ve které je ten Docker Compose a publikovaný port 80. Tak. No, tady mám, to je to samý, jenom jsem tam změnil číslo portu, abych si nemusel vypínat Apache na lokále. A pustím vlastně Docker Compose up. A spustí se mě ten kontejner s tím Apachem. A když se pak podívám na localhost, ale vidět, že tam prostě servíruje
nějaký HTML statický, to tam je teďka jenom. A ty Docker Compose samozřejmě nejsou zdaleka takhle jednoduchý. A jo, tady je ještě důležitý restart, a což je vlastně, znamená, že Docker sám kontroluje a zajišťuje, aby ten kontejner vždycky běžel, ten nebo ta služba. A když to tam není a spadne server, restartuje se, tak ta služba už by nenaběhla. Když je tam restart always, tak nemusíte dělat nic jiného, než napsat tohle a po restartu serveru prostě naběhnou tyhle ty služby. Tak tady už je ten složitější případ, kdy mám prostě nějakou aplikaci, která už má i databázy. Ty kontejnery vlastně v rámci toho jednoho Docker Compose jsou spolu svázaný, můžou na sebe vidět. To, která ta služba na sebe vidí, se definuje tím, že je zařadím vlastně do stejného networku. Ono to funguje i bez toho, případně dřív se používal Linux, ale já mám radši ty networky, je to takový elegantnější řešení. No, takže tohle už jsme viděli. A tady u té databáze je tam na rozdíl od toho předchozího, se tam nastaví vlastně nějaký login heslo do té databáze. A tím, že si tady mountnu nějakou složku, tak zajistím to, že ta databáze bude persistentní. To jsem ještě neřekl na začátku. Všechno, co spustíte v tom Dockeru a ten kontejner vypnete, tak o to přijdete. To je poměrně důležitý, takže všechny persistentní data by měly být v nějakým volume. Buď se dá jakoby mountnout nějaká existující složka na disku, anebo se dají ty volumy nějak pojmenovávat. Tak. A co používáme? My vlastně máme nějaký jakoby frontend, a ten frontend potřebuje být viditelný na nějaké URL. K tomu používáme vlastně traffic, což je jenom proxy, která to přesměrovává ten provoz do dalších kontejnerů. Výhoda je to, že sama zajišťuje získávání certifikátu, takže se není třeba o ní starat. A tady je vlastně příklad Docker Compose pro ten traffic, a vidíte, že se jenom prostě spustí, nastaví porty, a má tady v podstatě jenom jeden konfigurák. Tady ten druhý JSON, ten je vlastně prázdný, a on si do něj plní pak nějaké informace o certifikátech. A tady je důležitý u toho trafiku, že ty kontejnery musí být vlastně na stejném networku. A takže tady si nadefinuju network web, který je nastavený jako externí, tudíž může být sdílený mezi víc Docker Composama. Tady je nějaký konfigurák toho trafiku, ten TOML. Je to v podstatě jenom vykopírovaný z oficiální dokumentace, není tam potřeba opravdu skoro nic nastavit. Tady jsem nastavil akorát svůj e-mail. No a takhle vypadá potom Docker Compose toho kontejneru, který má být vidět ven. Tam se používají vlastně labely. Ten traffic si kontroluje přes nějaký Docker API, jestli ten běžící kontejner má tady ty labely a podle toho se vlastně chová. Takže tady si nastavím, že prostě to má běžet na doméně testexample.com. A tenhle ten port je vlastně stejný jak tenhle ten port té služby. Celý to vypadá hrozně super. My aktuálně používáme vlastně na serverech ten, běží nám to přes ten Docker Compose všechno. Není to úplně ideální. A proto vzniknul vlastně Kubernetes, který taky zajišťuje spouštění těch kontejnerů, řeší prostě hromady věcí navíc, do té asi na 3hodinovou přednášku. A pomalu se k tomu sami blížíme. Aby to nebylo jen tak jako hezký, tak tam jsou i nějaké strašné věci v Dockeru. Musíte si hlídat, aby ty image nebyly moc velký. Proto vlastně existuje ten Alpine Linux, který má, já nevím, 20 mega, myslím, základ. Takže je lepší stavět nad ním, zatímco když použiju nějaký základní image od Ubuntu, tak ten má třeba 300 mega. Je to proto, že když těch kontejnerů vám na serveru běží víc, a ještě každý používá jinou verzi toho Ubuntu, tak vám to zasere za chvilku celý disk a musíte hodně řešit místo potom. IP tables.
minimálně v Centosu, tak je tam problém, že jakmile se restartuje Docker, ten hlavní nějaký daemon, tak on předpíše IP tables, takže například porty, které nemají být vidět ven, najednou vidět ven jsou a je v tom spousta nepříjemností. Dá se tomu nějak předejít, ale je potřeba si natrávat pozor. Cron taky není úplně jednoduchá věc, jak jsme viděli v tom prvním příkladě. Například některé image Pythonovské, tak neumí v Cronu z nějakých důvodů pracovat s těma proměnejma. Ty tam prostě nejsou nějak vidět. Další problém je se supervisorem. Docker je vlastně od toho, aby uvnitř toho kontejneru běžel jeden proces. Ten supervisor to trošku ohekuje, a takže se dá přes něj spustit jakoby Apache, MySQL, a jakoby ten entry point je ten supervisor a ten zajišťuje běh těch dalších služeb. Ale určitě to není ideální řešení, takže snažte se tomu vyhnout, jak to jenom jde. My například supervisor používáme na nějaký workery, který pracují s RabbitMQ, a je to jenom proto, abych mohl nastavovat počet těch workerů. Pak je úplně super věc Docker in Docker. Dá se prostě pustit kontejner, ve kterém je Docker. Vy si tam mountnete nějaký socket Dockeru z toho hosta a dá se potom ovládat jakoby ostatní kontejnery. My to využíváme například na automatické omezování právě workerů, když začínají být přeplněny fronty. Tak se vlastně stopnou workery, který tam ty data plní, a aby došlo k přehlcení. Ale je to hrozná makačka na hlavu, potom si uvědomit, v kolika různých kontejnerech už jste zanoření, a ještě je tam problém taky s autorizací v případě privátních registrů. To je k Dockeru asi všechno. Rád bych vás pozval na ne ještě úplně dořešený Elasticsearch meetup, který bude v Brně. Takže pokud máte aspoň trošku zájem, tak tady na té URL si hoďte e-mail, já vám dám vědět, až něco bude. Je to teď v řešení, není termín, není nic, je jenom místo. To je za mě všechno. Kdybyste měli dotazy, můžete psát tady na ten e-mail. Případně, jestli se chcete zeptat někdo teď něco. No. Mikrofon nemáme. Za mě je to rozhodně ta replikovatelnost celého procesu. My teď poslední dny jsme například řešili trouble s tím Rabbitem, kdy on prostě zaplnil 70 giga na disku, spadnul, už nenastartoval, takže jsem prostě smazal ten adresář s datama, dal prostě Docker Compose up a všechno bylo vyřešené, jelo se znovu, ale no, případně prostě jsem schopný to řešit tím, že spustím nějakým na našem build serveru nějakou pipeline, ale za mě je to rozhodně ta automatizace. Je to prostě člověka nutí automatizovat úplně všechno. Už i ten Docker Compose je vlastně proto, aby to člověk nemusel pouštět ručně, že ten Docker rán něco. Takže si prostě nedefinuje Compose a spustí to nějak mnohem jednodušeji. To je tak podle mě hlavní výhoda. No. Tak někdo další? Tak díky za pozornost a můžete jít.